Vítejte na třetím videu ze série Začínáme s AdGrants. V tomto díle si ukážeme, jak spravovat a vylepšit vaši kampaň ve službě AdWords. Nejdřív si ukážeme, jak přidat další klíčová slova a reklamy do stávající kampaně. Dále si řekneme, jak fungují tzv. Vylučující klíčová slova. A nakonec si představíme funkci rozšíření reklam. Přidáme k textové reklamě odkazy na podstránky, telefonní číslo a adresu. V předchozím díle jsme se naučili, jak vytvořit první kampaň. Nyní si ukážeme, jak přidat další klíčová slova, podle kterých by se vás mohli uživatelé na Google najít. Máme tu dvě možnosti. Pokud chceme, aby nová klíčová slova spouštěly stejný text reklamy, který již v kampani máme, můžeme je přidat do stávající reklamní sestavy. Pokud bychom chtěli k novým klíčovým slovům upravit i nový text reklamy, je potřeba vytvořit další reklamní sestavu. Ukážeme si to na příkladu. V naší reklamní sestavě Hypoterapie Praha máme dvě klíčová slova. Hyporehabilitace Praha a Hypoterapie Praha. Tato dvě klíčová slova spouští text reklamy Centrum Hypoterapie. Text reklamy tedy obecně popisuje činnost našeho sdružení. Pokud bychom chtěli přidat klíčové slovo, jako je například Centrum hyporehabilitace, které si zachovává vysokou relevanci k našemu textu, můžeme ho přidat do stávající reklamní sestavy. Kdybychom chtěli, aby se naše reklama na Google zobrazovala na jiné klíčové slovo, jako například práce pro dobrovolníky, tak by bylo dobré upravit i text reklamy. V tomto případě se hodí vytvořit novou reklamní sestavu. Ukážeme si na příkladu. V našem účtu si tedy klikneme na všechny online kampaně, vybereme si naši kampaň Hypoterapie Praha a zde se nám zobrazí naše stávající reklamní sestava, v které máme text reklamy a naše tři klíčová slova. Nyní tedy klikneme na plus reklamní sestava a zde si můžeme upravit název, hledáme dobrovolníky, a upravíme si text reklamy tak, aby byl relevantní pro uživatele, kteří na vyhledávači zadávají klíčové slovo práce dobrovolníka. Ještě můžeme upravit cílovou adresu URL, to v případě, že máme na webu sekci věnovanou přímo práci pro dobrovolníky. Jinak přejdeme k zadání klíčových slov, jako například práce dobrovolník, práce pro charitu, možná vymyslíte nějaká další. A uložíme reklamní sestavu. Klíčových slov do jedné reklamní sestavy můžete přidat 5 až 10, všechna si ale musí zachovat vysokou relevanci k příslušnému textu reklamy. A v účtu vidíme výsledek. Máme jednu kampaň, Hypoterapie Praha, ve které máme dvě reklamní sestavy, Hypoterapie Praha a hledáme dobrovolníky. V jakém případě bychom vytvářeli novou kampaň místo nové reklamní sestavy? To by bylo v případě, že bychom chtěli vytvořit novou kampaň za vlastním rozpočtem, například kvůli cílení na jinou oblast nebo jazyk. Nyní si povíme o významu vylučujících klíčových slov. Co to vlastně jsou vylučující klíčová slova? Jsou to výrazy, které brání spuštění reklamy. Opět se to ukážeme na příkladu. Studenti, kteří vyhledávají výrazy jako studium hypoterapie nebo kniha hypoterapie, nejsou naše cílová skupina. Proto my tyto výrazy přidáme jako vylučující klíčová slova a zabráníme tak spuštěním naší reklamy. Opět si ukážeme v účtu. Vylučující klíčová slova můžeme přidat, pokud si klikneme na kartu klíčová slova, sjedeme dolů a rozbalíme si možnost vylučující klíčová slova. Pokud chceme tyto výrazy vyloučit pro celou naši kampaň, zvolíme úroveň kampaně a zadáme příslušné výrazy. Můžeme pokročit a říct si něco k funkci rozšíření reklam. Nejprve si představíme tři základní typy a pak si ukážeme, jak se nastavují v rozhraní AdWords. Rozšíření reklamy a odkazy na podstránky umožňují, aby se pod textem reklamy zobrazily kromě hlavního odkazu ještě další odkazy na konkrétní sekce vašeho webu. Je pro vás důležité, aby vám mohli uživatelé zavolat?
Pomocí funkce rozšíření o volání můžete vložit k vaší reklamě i telefonní číslo. Pokud máte zaregistrovaný zápis v adresáři míst Google, můžete k vaší reklamě připojit i adresu. Nastavení si ukážeme v účtu. Klikneme na záložku rozšíření reklam. Vybereme si, které rozšíření chceme přidat. Rozšíření o odkazy na podstránky. Klikneme plus rozšíření a upravíme rozšíření o odkazy na úrovni kampaně. Klikneme plus nový odkaz na podstránku, zadáme text odkazu, například kontakt. A do adresy URL odkazu skopírujeme konkrétní URL a můžeme dát uložit. Můžeme přidat další odkaz na podstránku, například o našem sdružení. Opět překopírujeme adresu podstránky a můžeme uložit. Nyní napravo vidíme vybrané odkazy na podstránky k této kampani a můžeme uložit. Teď si přidáme telefonní číslo. Z výběru zobrazení vybereme rozšíření o volání. Klikneme si plus rozšíření, opět se jedná o úroveň kampaně, sjedeme dolů, vybereme plus nové telefonní číslo, vybereme si Českou republiku, zadáme naše číslo už v místním formátu, a dáme uložit. Vidíme vybrané telefonní číslo, překontrolujeme, dáme uložit k této kampani. Nyní ještě poslední typ rozšíření. Služba Google AdWords vám umožňuje zobrazit k vaší textové reklamě na vyhledávání i vaši adresu s adresářem z Google. Pokud máte již zápis v adresáři zaregistrovaný, můžete přejít na zobrazení rozšíření o lokalitu, přidat rozšíření o lokalitu na úrovni účtu plus rozšíření a nyní propojit účty služby AdWords a adresáře míst. Zde je potřeba zkontrolovat, zda máte adresář zaregistrovaný pod stejnou e-mailovou adresou jako Google AdWords. To je k třetímu dílu naší série Začínáme s AdGrants vše. Děkuji za vaši pozornost.